Tak čau lidi, vítejte u dalšího videa, dneska tady mám cheaty Clash Royale. Tady budeme kupovat, máme tady Night Witch na maxu, vidíte to úplně libový. To jsou úplně budoucí věci. Tady máme Full Legendary, takže nejdřív otevřeme asi ty Full Legendary. Ice Wizard. Jak to, že mi to vždycky dá ty login? To je úplně pičovina. Víš to. Vždycky, když si otevřít tu legendary část. Jo, to se mi taky stalo. Zkus to u ty jiný. Jo. Tak to mi to nejde ani tak mě to jde. No tak nic, tak to moc nevyšlo. Tak jdeme otevírat Super Magical Chest. Hezký, komonky máme za sebou. Tady je legenda. Graveyard. Pěk ještě je tam. Heal. Prince Archer Queen. Legenda. Bandit. Nějaký Giant Chest. Hovno. Mně přijde, že tady ani nejde dostat z Giant Chestky. Škoda. Epic tam ani nejde snad. Nejde. Legenda. Já jdu ven. Legenda. Pojď se mnou. Další lock. Bali. Tam máš asi garantovanou tu, ty vole, legendu. Čem za to? Jdeme upgradeovat všechny legendy. Princess. Ne, Lambra. Tak. Legenda. Otevřeme si jich ještě 10. 10 a končíme. Jo? Takže tohle byla jedna. Dvě. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. A poslední. Víte, co je tady divný? Tam prostě nedostáváš goldy.
Giant Skeleton. Lighting. Prince. Payback. Tak, Prince. To už asi nebudu upgradeovat. To už na to seju. Tohle bylo pro dnešní video, to je úplně dostala šitky, že? No zase ty legendy, vole, mě nejde ta legendary čas, že jo? Už natáčíš. No jasný. Už jsem natočil tady 6 minut. Tak jdeme další, poslední. Dobrý, teď mašku. Kup si úplně všechno, co tam máš, kámo, to dělám. Hej, a víš, co dělej? Tam už, Čum, jo? Jo. Dělej tady to, když nemáš ty, kámo. já už jsem to prodala až. Teď jo, ono je to hrozně dobrý. No to už mám na max levelu. Dej Ty si vole, to. to si nekoupím. Kupuj si klidně i to. Kámo, já už jsem level 12 a mám 25 000. Tu, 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 Já mám na levelní karty úplně. Tam je garantová legenda, mě ještě nikdy A nepadla. proč tam jako není napsaná u toho, když už to? Jo no, čumá vždycky padne legenda. Vždycky. I když tam třeba něco ne to. Ale těch komonek čum. Těch tam je vždycky úplně moc. No, nikdy. Teď to zrovna moc. Zase bandit. No, tak tohle asi bylo pro dnešní video všechno. Já už musím, tak ahoj. Dejte like. Betty na 11. Tak čau.